toto je možná vůbec první exoměsíc neboli měsíc mimo sluneční soustavu, který jsme kdy objevili. Náznaky, že by tento exoměsíc mohl existovat, byly objeveny už v roce 2017, ale to, jestli skutečně existuje, není bohužel potvrzené. Tomuto hypotetickému exoměsíci byl dán název Kepler 1625 bi, protože by to byl první objevený exoměsíc obíhající okolo exoplanety Kepler 1625 b obíhající okolo hvězdy Kepler 1625 v souhvězdí Labutě. Jestli skutečně existuje, jednalo by se o fakt obrovský měsíc, téměř pětkrát větší a skoro 20krát těžší než Země, byl by tedy ještě o něco větší než planeta Neptun. Z toho se dá vypočítat, že jeho hustota by nebyla ani gram na centimetr krychlový, což se podobá hustotě plynných planet. Pokud tento exoměsíc skutečně existuje, musí být plynný. Takto velká hmotnost exoměsíce znamená, že by okolo něj dokonce mohl po stabilní oběžné dráze obíhat další malý měsíc. To, jestli skutečně existuje, se ale zatím bohužel nedá zjistit. Další problém by ale bylo takovýto druh objektu vůbec pojmenovat. Byl by to exosubměsíc? Nebo snad subexoměsíc? Subexosatelit, exosubsatelit, exoměsíc měsíc, měsíc exoměsíce, exoměsíc exoměsíce.